Standardní model částic, nebo prostě standardní model, je teorie, která se snaží popsat veškeré známé částice hmoty a jejich čtyři základní interakce. Existují sice teorie, že interakcí je pět, ale to není jisté. Zpět ke standardnímu modelu, všimněte si toho, že částice se tu dělí na několik typů. Základní rozdělení částic je na fermiony, tedy částice tvořící hmotu, a na bozony, které jsou zodpovědné za interakce. Tak a nejdřív fermiony. Ty se ještě dělí na kvarky a leptony. To, co každá částice dělá, si popíšeme v dalších videích, tady si jenom a projedeme to rozdělení. Fermiony se ještě dají dělit na tři generace. Tou první generací jsou horní a dolní, kvarky a elektrony, a potom tu jsou ještě elektronová neutrina. Ve druhé generaci jsou kvarky půvabné a podivné, myony a myonová neutrina, a nakonec třetí generace jsou kvarky svrchní a spodní, částice tau a tau neutrina. Každý z fermionů ještě má svůj protějšek, tedy antifermion, který oproti původní částici má opačný náboj. Částice zodpovědné za interakce, tedy bozony, se dělí na vektorové, skalární a ještě tenzní bozony. K těm vektorovým řadíme gluony a fotony, a ještě bozony dvojité V, nebo chcete-li dvojivé, a Z. Skalární bozon máme jenom jeden a říká se mu Higgsův bozon. Ovšem antičásticový protějšek má pouze dvojivé bozon, protože ostatní mají náboj nulový a opačná hodnota nuly je taky nula. Do standardního modelu je ještě snaha nacpat graviton, který by se řadil mezi tenzní bozony, ale to se prostě nějak nedaří a ani se jej zatím nepodařilo objevit. Kvantová gravitace tedy stále zůstává jedinou známou základní interakcí, která zatím nebyla úplně popsána. Jistě jste si všimli, že ve standardním modelu nejsou atomy, a dokonce ani protony a neutrony. Důvod si objasníme v dalších videích.